Dnes policisté vyjedou po stopách bezohledného zloděje. Haló, pane, haló. Haló. Máte? Dýcha. Šli dva já, jeden mu pomáhal, ale jsem viděla, že mu něco zobral. Budou pátrat po odcizeném kole. Jsem si zastavil, chtěl jsem si to kolo. Nejednou, když přejdu, tak vidím typka skočit na kolo a jde pryč. A nakonec je čeká záchrana zoufalé ženy. Potřebuji pomoc. Máma je nahoře zavřená. Vyhrožuje sebevraždou. Mami, dej mi pokoj, já chodím k balkonu. Nebojte se, nic se nestane. Delta 100. Máte u sebe nějakou zbraň? Pravdivé příběhy. Reální policisté v nasazení. Policie v akci. Policisté apelují zejména na řidiče osobních a nákladních automobilů, aby počítali s motorkáři na silnicích. Těm totiž při nehodě hrozí podstatně větší zranění. Policie nabádá řidiče k tomu, aby řádně kontrolovali situaci pohledem do zpětných zrcátek a při výjíždění z vedlejších komunikací se vždy důkladně rozhlédli. Co dneska večer, Tome, jdeš někam do baru? Ale přemýšlel jsem. Jo? Závidím. Tak víš co, já vůbec nikam nechodím, vej, tak... Já už jsem starý na takovýhle akce. Já už taky tak cítím, no. Taky moc nikam nechodím. Hele, tak doprava nesmíš. A doleva to nejde. Super, no, tak díky za radu, prosím tě, jo? Příště se tě zase zeptám, až budu něco chtít nevědět. Delta 102 příjem. Vidím tě na čtyřce, jeď mi na ulici Libušská 1, na parkoviště u pošty, oznamovatelka mi uvádí. Tam kolaboval muž. Já ti rozumím, prosím tě, RZ už je zavolaná. Hele, RZ ti vyrozumí. Tak jo, perfektní, díky. Policisté z Delty 102 si dobře uvědomují, že v boji o život může být každá promarněná vteřina zásadní. Jedou proto co nejrychleji na místo. Delta 100, já 102, prosím tě, jsme na místě, jo? Dobrý den. Dobrý den. Teď rozumím, 102 na místě. Haló, pane, haló. Haló. Pane. Máte? Zkouším nějaký bolestivý podměty. Jo. Dýcha. Jo. Dýcha, haló, pane, haló. Dýcha, ale nekomunikuje, já jsem co ho viděla. Co se vám stalo? Haló, pane, slyšíte mě? Jsem volala pro jistotu, aj sanitu, aj vás. Ano, přijdu. Ale možná infarpán se drží za srdce. Prosím tě, pán tady leží na lavice, má teda tep i dýchá, ale moc s náma nekomunikuje, jo? Pořád se mu otáčí oči sloup a vůbec s náma nekomunikuje. Jde ta záchranka. Haló, pane, slyšíte mě? Haló, pane. Zavolám a řeknu aktuální stav. Jo, dýchá, prostě hýbe jsem žoudek. Já jsem sanitku volala, ale já jsem volala, ano, oni už jsou na cestě, ale volala jsem aj vás, lebo jo, oni šli dva já, jeden mu pomáhal, ale jsem viděla, že mu něco zobral mu prostě z ruky. Tak já jsem si myslím, že... Takhle necháme ležet, viď? Muž měl tep i dech, takže jsme pouze monitorovali tyto životní funkce a čekali jsme na příjezd rychlé záchranné služby. Samozřejmě pro nás má vždy prioritu záchrana života a zdraví a následně vlastně zjišťujeme nějakou příčinu a nebo co se vlastně na místě stalo. Čau, prosím tě, máme tady skolabovanýho pána, vůbec tomu nerozumím, dechá, má tep, ale vůbec s náma nekomunikuje, jo? Oči se mu pořád otáčí do zádu. Haló, slyšíte mě? Haló? Haló? A myslíte, třeba nějak neotrávil nebo něco? Nie, on normálně kráčal, išli od pošty spolu, vyzeralo, že se poznají. No. A i se rozprávali normálně. A jak vypadal ten chlap, co šel s ním? Já jsem ho len z dělky viděla, já ich nepoznám. Já jsem šla okolo. A co měl na sobě nebo něco, nevíte? Vůbec, já jsem ostala v takom šoku. No, mladší jako on. A kolik mu mohlo být takhle? Já nevím, já jsem v takom šoku. Ale oni se poznali, len zkuste ho prebrat, žije. Jo, nechte kolegy pracovat, jo, když tak. My jsme právě nevěděli, jestli ho máme posadit nebo ne. Jo, to vypadá. Jo, přemýšlel, jestli ho máme dát do stabilky. Dobrý, pane. Vůbec právě nekomunikuje, jsme zkoušeli bolestivý podměty a nic, jo. Ne, on je silně dehydrovaný. Dehydrovaný? Já jsem právě připadal, kdyby byl nějaký přivotrávený nebo něco. Vy teda nevíte, jak vypadal ten druhý pán, jo, vůbec? Já si nepamätám, já jsem jich viděla z diálky. Len jsem viděla, že pán odpadává, ten druhý pán ho usadil na lavičku a zobral mu něco z ruky a ušiel preč a nechal ho tu ležet takto. Něco mu sebral, jo? Ano, nevíte, co ako to bylo? Obálka to vyzeralo, já nevím. Len mi to bylo divné, že ho tu nechal ležet. Už tak.
Když jsme zjistili, že na místě došlo k trestnému činu, požádali jsme operačního důstojníka, zdali by mohl prověřit kamerový systém. Potřebovali jsme nějaký přibližný popis možného pachatele a směr, kterým odešel. Cože? Začíná probírat. Já. Ale oni se poznali, lebo se dobrý den, jak se jmenujete? Já jsem Jiří. Šerfel. A co se stalo? Já jsem šel se sousedem. Šel jsem na poštu pro důchod. No. A on vás byl doprovodit, jo? A soused šel se mnou. No. Já jsem mu dlužil 3000. Ano. A že si ty 3000 potom vezme. A dal jsem peníze do obálky. Vyšli jsme ven a mě se udělalo před očima černo. Já jsem modrel. Jo, a peníze nemáte? Peníze nemám. Jasný, dobrý. Vacovský mi vytrh obálku. 102 CM. A já jsem modrel. Takže vy jste mu dlužil 3000, a kolik bylo v té obálce peněz? 10 celý důchod. 10 986 korun. Pachatel se pro nás dopustil rozhodně trestného činu neposkytnutí první pomoci a dále samozřejmě bude předmětem šetření, zdali nějakým způsobem zapříčinil zdravotní stav poškozeného či nikoliv. Podle toho se bude jednat buď to o krádež nebo o loupež. Oznamovatelka celé události samozřejmě následně policejním orgánu bude nápomocná v případě rekognice pachatele a toto bude samozřejmě další stěžejní důkaz v celém případu. A myslím, že to byl Vacovský. To byl Pacovský. Jak tak? Počkej. Jo, hele, tady, ale tady z toho nepoznáme, jaký to je patron. Zkusíme to projít. Dobrý den. Dobrý den. Tady z toho to taky nevyšlem. U něj zkusíme patro po patru, půjdem pešky. Neříkal ten chlap, který bydlí? Neříkal. Nic. Tady bydlí ochránce nějaký pan Šámal. Asi ten, co napsal zákoník trest. Rozhodně. Ale on tady jako nemusí mít ani na dveřích. Já taky na svých dveřích doma nemám tyhle jméno. Tak zkusíme to projít a uvidíme. Hele, Vacovský, to je on. Haló, pane Vacovský. Kdo je? Pošta, neseme vám balík. Moment. Dobrý den, policie. Dobrý den. Můžeme s váma na chvíli mluvit? Co chceme? Chceme s váma mluvit. Vzhledem k tomu, že pán otevřel dveře tak napůl, tak zřejmě měl co schovávat a opravdu byl překvapený z přítomnosti hlídky policie a zřejmě se s námi vůbec nechtěl bavit. My máme teďka záznam z kamer, že jste se pohyboval kolem pošty se sousedem. Kterému se udělalo nevolno? Vůbec, co bych tam měl dělat? Vůbec. Ne. Vůbec, já, jaký soused vůbec? Pan Schoenfeld se jmenoval? Schoenfeld, no. Myslím, viď? Že jo? S panem Schoenfeldem nebyl jste? Znáte ho? Znáte ho. Je to soused, ale já jsem s ním vůbec nikde nebyl. Jo, pan Schoenfeld nám řekl, že údajně vám dlužil nějaký peníze. No to mi dluží, 3000, jo, co? 3000? Jo. Tak jste si je vzal? No ještě mi je nepřinez. Nepřinez vám je? Ne. Nepřinez, jo. Takže jo. Uděláme to jednoduše. Máme svědka, který viděl, jak jste panu Schoenfeldovi zaprvé neposkytl první pomoc, protože se mu udělalo zlé. Co to na mě dají, pánové, zkoušíte? Já vlastně se zkoušíme. Já jsem nikde nebyl, tohle to vůbec neplatí. Nebo... My si vyhodnotíme kamerový záznam, změříme si vaše tělo. Klidně se můžete podívat, já jsem celou dobu doma. Dneska už ten kamerový záznam rozpozná přesně vaši chůzi, to znamená, že přesně vás identifikuje, že jste to skutečně vy. Uděláme si na to soudní posudek, jestli jste to vy, nebo nejste na tom kamerovém záznamu, takže z toho se asi nevymluvíte. Plus máme určitou svědkyni, která vás určitě nebude mít problém identifikovat. Takže co? Pojedete s náma dobrovolně nebo nedobrovolně? A pokud s náma budete spolupracovat, myslím si, že státní zástupce i soudce k tomu přihlídne, takže pokud vezmete tu obálku, kterou jste pánovi vzal, tak možná, že budou schovývaví v rámci toho, že jste neposkytl tu první pomoc. Třeba tam dneska dá státní zástupce vazební důvody. Jo? Pane nějaký takový trošku nervózní, mám strach, aby nás třeba nenapadnul.
Takže vemte si ty boty. Vemte si klíče. Tak počkejte chvíli. Co, počkejte, ne, počkejte. Kde pak? Tohle tady nehrajeme, jo? Takže co, vemte si ty boty, na co čekáte? Neřvěte, já si je vezmu, ne? Já jenom, že jste asi nedoslýchavý, nebo já nevím, ty jo. Jestli chcete, tak mám tady tu bobálku. Myslím si, že jak říkám, bude tam vám hrozit i neposkytnutí nějaký první pomoci, takže jestli vezmete teďka tu bobálku, řeknete, že vám pan Schenfer dlužil nějaký peníze, tak asi možná soudce k tomu nějakým způsobem přihlídne. Jestli chcete ještě, aby vám napařili to, že jste pánovi ukradli ty peníze, tak tu bobálku neberte, to je už o vás. To neposkytnutí pomoci tam budete mít tak jako tak. Takže co? No dobrá, no, tak jsem si šel jenom pro své peníze, no. Pro své peníze, no, takže ta bobálka jde. Víc, ne? No ne. To bylo co? To bylo dýško, že jo? Jaký dýško? Jsem si vzal jenom čistě svoje a hotovo. No. Takže tam bylo skoro 11 000 minus 3 000, to jste osmičku zkusil. Já vůbec nevím, kolik tam bylo peníze. Jo, vy nevíte, vy neumíte počítat. Já jsem si vzal jenom svoje peníze. Do pěti neumíte počítat, že jo? Co se týká vstupu do objektu, tak v tomto případě samozřejmě policie je oprávněná vstoupit, takže s mužem jsme ho samozřejmě doprovodili, nemohli jsme ho samotného nechat chodit po bytě, mohl by například zamaskovat nějaké stopy, ovlivnit nějakého svědka a podobně, takže v ten moment už byl pro nás v režimu jakéhosi zadržení. Takže... Co koukáte do té obálky, otočte se, je to slušnost. No tady je, no, ale já tam mám svoje peníze, ty 3 000, co mi dluží. No. Kolik je v té obálce? Já jsem se ještě do ní nedíval vůbec. Vy jste se do ní nedíval? Ne, on by bez tak chcípnu, tak čemu by to byly ty peníze? Co když to mi platební karta, no. To je krásný další trestný čin. Na čemu by to bylo, když bez tak to... Vy jste vlastně chudák, že jo? Jo. Vy jste chudák, vy jste přišel o svoje peníze, že jo? No. Jak bylo, já tam mám svoje peníze. Tak, obálku mi dejte. Obálku mi dejte. Tak, buď to se budete chovat slušně a dohodneme se, nebo půjdete v poutech. Takže co? No co, já tam mám svoje peníze, jo, tak chci... Peníze vyřešíme určitě na oddělení. Já chci jenom svoje peníze. Máte nějaký papír na to, že vám pan dluží 3000 korun? No nemám. Dobře, on to potvrdil, takže v tom asi problém nebude. Minimálně teďka jste podezřeli z toho neposkytnutí první pomoci, tam je to jasný. Takže tak se budeme bavit o těch penězích, jo, takže následujte kolegu, půjdeme ven, jo. Určitě bych doporučil všem starším lidem, kteří si jdou pro důchod, aby měli když tak sebou nějakého rodinného příslušníka, který by jim právě v takovém případě mohl pomoct, ať už by se jednalo o nějaké skolabování z důvodu nějakých fyzických obtíží nebo případně nějakého možného zloděje, kteří si samozřejmě vytipovávají před poštou možné u oběti. Jsem z pána takový nervózní, furt je takový neurčitý pohyb. No, možná řídit asi nebudete, že jo, tak za kolegou. Dáme mu radši pouta, jo, protože já to dám nový video. Pán, že tady jako... Dej mu pouta. Dáme pánovi ty hodinky, sundejte si ty zlatý orloje, já vám je nepoškodím. No, já jsem si vzal akorát své peníze, do A co? Povolte mi to, do mě to tlačí. Tak vám to asi nepovolím. Proč? Tak, hodinky vám dám sem, jo? Nic. Tak. Já jsem nic neprovedel. Co jsem provedl, mě takhle to? Já si na vás budu stěžovat, vás slíknu z munduru. Ježíš Maria. Dobrý, tak klidně můžete. Nejste můj typ, abyste mě slíkal. Pojďte. Jo. Svlékat se tady rozhodně nebude ani jeden z policistů. Pokud někoho čeká odevzdání oblečení, pak tohohle cynického věřitele. Jeho čin ho totiž může stát civilní oblečení a půjde pak takzvaně do tepláků. Za mřížemi dostane muž prostor přemýšlet nad tím, že byl pro jeden měsíční důchod ochoten nechat na ulici zemřít člověka. A ještě svého letitého souseda. Tento pořad sledujte na iPrima.cz přes červené tlačítko ve vaší televizi nebo v mobilní aplikaci iPrima.